This is Cockroach Prank on Chinook. Look. Cockroaches. Čeňku, připravil jsem ti snídaní, vstavej! Čeňku! Co? Čeňku! Vstaň! Vstavej! Co prdele? Haló? Píše? Otevři mě! To nejde, je to zavřené! Prdele, otevř to! Prdele! Ne, ne! Otevř to! Otevřeš! Ježíš! Ježíš! Co děláš? Co děláš? Teď v Tajsku jsme to jedli. You have one in your head. Here, you have one. He's alive. Ah.